Český tiskovce, Pavel Budinský, trenér Děčína, zhodnoť, prosím tě, utkání z tvého pohledu. Tak, gratuluju Petrovi a domácímu týmu k výhře. Myslím, že jsme všem fanouškům Pavlu udělali radost před koncem kalendářního roku, takže budiš jim to přáno. Za mě, my jsme měli, řekněme, dobrý vstup do utkání, kdy jsme chtěli dostat domácí trochu pod tlak, což se nám, řekněme, dobrýma rozhodnutíma v obraně a i produktivitou v útoku dařilo celkem. Myslím, že domácí byli trochu víc nervózní, měli Kubu Šeřinu, který dneska dal famozně, dal 12 bodů za první čtvrtku. Nicméně pak už bych řekl, že v té druhé čtvrtině se ta hra srovnala a trochu jsme řešili jiné věci než basketbal. Vůbec nechápu, nebo takhle, samozřejmě zásadní vliv na to, proč domácí hráli, byla famozní třetí čtvrtina, 35 bodů jsme dostali a tam se s nás dali k snídani, k svačině, k obědu, k další svačině, k večeři. Nebránili jsme, sbírali jsme fauly, výborně tam řídil hru a zakončoval Radovan Kouřil, dostal samozřejmě ten tým do pohody střelecký. No, pravdu ale je, že zase na druhou stranu jsme nesložili zbraně, chtěli jsme to dohrát se ctí a možná, že kdyby se hrála ještě pátá čtvrtina, tak bychom se možná se vrátili zpátky, ale prostě takový mentální kolaps při brání některých situací a veřejně najednou jsme už dlouho neměli. A na druhou stranu, jak říkám, Opava dal 91 bodů. To jí slouží doma, keď stíhá doma dobře. Publikum je dostalo do své mentální zóny a my jsme prostě pak neměli nárok. Takže za mě samozřejmě gratuluju ještě jednou. A my si musíme říct z toho velký ponaučení, aby jsme věděli, že musíme prostě konzistentně 4 čtvrtiny a nejenom 3 nebo 2. Děkuji. Pětě. Tak díky za gratulaci, vyřídím do kabiny. Pro nás důležitý zápas, poslední 6 zápasů, jsme si řekli, že jsou playoffový, bojujeme na hraně šestky, tím, že nevyhráváme tam, kde bychom měli vyhrávat, tak musíme porážet soupeře, kteří jsou nad náma, kteří jsou silní. Dneska vyrovnaný zápas od začátku, když se podíváte, tak jsme vedli 49 vteřin rozdílu mezi týmy. Dobrý vstup jsme měli do zápasu, ale prostě jsme nedali jednoduchý střely a jednoduché zakončení, soupeř se dostal do náskoku. Druhou čtvrtku jsme vyhráli o 2 body, ale šli jsme do kabiny s tím, že je to dobrý doskoky, což jsme si zadali jako číslo 1, tak jsme vedli. Obrovská energie do druhé čtvrtky daná, vyšla celkově 35 bodů Děčínu, který patří mezi nejlépe bránící týmy, tak ta nás posadila na koně. Děčín jsou válečníci, jak už řekl kolega Budinský, tak to neskládají zbraně, začali hrát vabank. My jsme se dívali, místo aby jsme začali hrát, tak jsme se dívali na hodiny, ale hodiny šly pomaleji, to tak normálně bývá. Naštěstí Kuba to tam vzal, Šířina zase opět na sebe a dal důležitý koše a uvolnil hráče a rozdíl byl takový, jako byl. Rozhodla těch 14 bodů ta šňura na těch 72-51, tam jsme se dostali do euforie a diváci, takže to se hraje vždycky dobře. Já jsem byl včera navštívit svého trenéra Klimta, který mi řekl, že mám být v pohodě, že vyhrajeme o 9 bodů, koncovka bude v klidu. Takže já budu chodit před každým zápasem panu Klimtovi na návštěvu, dám si zelený čaj a budu v klidu, protože on mi řekne, jak to dopadne. Tím ho chci pozdravit. A další věc, byl to 4. zápas televizi, konečně jsme to prolomili. Sice jsme prohráli ve sledovanosti s šíleně smutnou princeznou, asi o 300 tisíc hlasů, takže bych si přál, aby jednou jsme porazili Kooperativa zápas, porazili jsme pohádku, která jde na ČT1 proti nám. A jsem rád, že dneska nemusí být šíleně smutný čůry po zápase a že jdeme do toho nového roku 2017 s vírou a s dobrou náladou. Tím vám chci popřát všem, co tady jste, zdraví, štěstí a úsměv na tváři, všechno. MVP? No tak, budu to řekl dneska. Nás, když jsme byli v Křeči do začátku, táhl budově Šířa a já si myslím, že ta statistika hovoří jasně. Jasně. Díky. Pavle, všechno.